Přátelé, počase je tu lavina nových knížek. Vzhledem ke koronaviru se trochu bojím, že budeme mít na čtení ještě mnohem více času, než bychom chtěli. Tak tady jsou alespoň moje tipy, ať máte po ruce to nejzajímavější. Začnu s knížkou, která už je starší. Já jsem ji dočetl teprve nedávno, ale informace v ní rozhodně nezastaraly. Je o tom, jak si nevšímáme spousty pozitivních okolností. A i díky médiím, které z vlastní povahy spíše straší, vnímáme věci černější, než jsou. Hans Rosling byl lékař, přednášel po celém světě a spoustu informací má perfektně podložené příklady ze života. Faktomluva není žádná učebnice, naopak překvapivě čtivá záležitost. Posloucháte audioknihu Hanse Roslinga Faktomluva. Aneb 10 důvodů, proč se mýlíme v pohledu na svět a proč jsou věci lepší, než vypadají. Mohl bych o ní mluvit hodinu. Ve zkratce je o tom, jak bychom měli vnímat svět. A přitom se dozvíme mnoho zajímavých a důležitých věcí o světě samotném. No a tady, kolik mám poznámek, tak to znamená, že mě to opravdu zaujalo. Na obalu je, proč jsou věci lepší, než vypadají. Jako upřímně, že by mě tahle kniha naplnila optimismem, to se říci nedá, ale pokud chcete porozumět současnému světu, tohle je skvělý kousek. Melville dělá podobně inspirativní knihy. Čerstvě vydal Kód života o genetice a DNA. Pokud předešlá kniha nám měla pomoci rozumět světu, tato nám pomůže porozumět sobě samému. Jak nás ovlivňují geny? Kolik nám toho bylo dáno do vínku? A kolik můžeme ovlivnit? To jsou přesně otázky, na které se nám dostane odpovědí. Dobře, to byl čtenářský poměrně náročný začátek, tak to trochu odlehčíme. Tohle je Geekův rok. Steampunk, cyberpunk, hraní her, hraní na hrdiny, superhrdinové manga, anime, haha, to je přesně pro mě. Geekův rok, a.k.a. 365 zajímavostí ze světa sci-fi a fantasy, je kniha tvarem, ale obsahem spíše výběr těch nejzajímavějších věcí, perliček, pikošek, statistik i vizualizovaných přehledů, které vás určitě budou zajímat, pokud jste geek. Jak vidíte, všechno je to barevné a vizualizované. Takže jestli vás baví sci-fi, fantasy, horory, komiksy a popkultura obecně, tohle je přesně pro vás. A na čtení ani nebudete potřebovat rok. Je to svižný a zábavný. Uznávám, že tohle frčí už delší dobu. Prázdniny v Evropě je tuším Ziburova čtvrtá kniha, čili tohle Zibura čtvrtý, Král cestovatel. Ladislav Zibura je chlapík, co rád cestuje a pak o tom píše. Takových je mnoho, ale troufám si tvrdit, nikdo není tak zábavný. Není to žádný akademický cestopis. Ladislav se pohybuje přímo mezi lidmi a umně to glosuje. Jeho komentáře jsou trefné, jeho popisy vtipné, a tak pokud se chcete nejen pobavit, ale ještě se dozvědět o dálných krajích, tohle je skvělá volba. Tedy dálných. Tento díl je o putování po Evropě, tak to zas taková dálka není. Ale stále je to sranda. Z Brna až do Aten. Spát v lese vedle altánku poeticky nazvaného Altánek lásky celkově nebyla šťastná volba. Nějaký mladý pár totiž tohle označení vprostřed noci vzal doslova. Tedy po celou dobu jejich zblížení jsem doufal, že to je mladý pár. Vytáhl jsem kartáček a stejně jako večer si vypláchl pusu pivem. Kniha trochu překvapivě není doplněna fotkami, ale kouzelnými ilustracemi. Netušíme, jak to má Ladislav s alkoholem. Jisté je, že autorka další knihy s ním měla velký problém. Zápisník alkoholičky vznikl na základě blogu, kde se Michála Duvková jako mladá matka rozepisovala o své závislosti z alkoholu. Kniha byla dokonce oceněna cenou Magnesia Litera. Je to nesmírně otevřená zpověď, varování pro všechny, co si nejdřív rádi picnou, a pak už nemůžou bez chlastu žít. V neposlední řadě je to i destigmatizace ženského alkoholismu. Ale to naprosto neznamená, že by si to neměli přečíst i chlapi. Jako, je to nesmírně silný téma, tak si dáme na odlehčení pejska Gumpa. Což je tedy odlehčení jen zdánlivé. Ne Forrest Gump, ale pes Gump. Odhodlaný, statečný, milující. No prostě správný hafan, který nám psí řečí vypráví svůj, proč to neříct, psí život. Musím vám říct, že pes, ještě než otevře oči, vždycky nejdřív otevře čumák. A já cítil něco zlýho. I jeho zarostlou hlavu jsem dřív ucítil, než uviděl. Světlo se mi zařízlo do očí. Mžoural jsem na něj.
kdo seš? Je to dojemné, je to krásné a i když obal může svádět tomu, že je to knížka pro děti, úplně 100% to rozhodně neplatí. Další informace najdete i na Facebooku Se psem mě baví svět. Když už jsme u dětí, tohle je kousek, který jsem pořídil své dceři, která má diagnostikovanou těžkou hypertrofii. Box s názvem Bradavická knihovna obsahuje hned 3 knihy. Fantastická zvířata a kde je najít? Bajky Barda Beedleyho i Fanfrpál v průběhu věků. Pokud vám tato slova nic neříkají, nemá smysl s tímhle trojboxem začínat. V klidu si kupte prvního Harryho Pottera, dnes k dostání už i v ilustrované verzi. Nebo rovnou celý box 7 let v Bradavicích. Vývoj závodního koštěte. Nimbus 1000. Pak bude ještě Nimbus 2000. I moje další doporučení je trojbox. Tentokrát naprostého mistra žánru Ray Bradburyho. Jak už prozrazuje samotný název, box 3x Ray Bradbury obsahuje povídkovou sbírku Ilustrovaný muž, popis nepovedeného osidlování Marsu Marťanská kronika a klasiku klasik 451 stupňů Fahrenheita, kde hasiči nehasí, ale pálí. Knihy. Knihy, které nejdou s dobou, nemají ten správný názor. Tohle je evergreen a doufejme, že o situacích, kdy nepohodlné názory v uvozovkách pálíme, o tom snad budeme jen číst. Mimochodem, věděli jste, že 450 stupňů Fahrenheita je teplota, při které začíná hořet papír? Nevěděli? Není zač. Blížíme se k závěru a teď tu mám takové svoje 3 rychlovky. Začneme Miroslavem Žambochem a rozhodně to není kvůli tomu, že jsem ve filmu podle jeho drsného spasitele hrál v podstatě hlavní roli. Já myslím, že už podle obalu je jasné, o co půjde. Armáda je sice třetí díl v Buckleyho sérii, ale chytíte se rychle. Pokud Žambocha čtete, tak vás nepřekvapí, je to stará, dobrá kadence hlášek a akce. Nic pro citlivky, svižný čtení, u kterého teče hodně krve. Jako ne při čtení, v té knize teče hodně krve. Nějaká ta krev je zajisté i v pádu Gondolinu, což je pro mě nesmírně osobní až senzitivní kniha. Že John Ronald Reuel Tolkien napsal Pána prstenů a Hobita, to asi víte. Ať už díky knihám nebo filmům. Ale ze Středozemě máme další úžasné příběhy. Takovou biblí celého univerza je Silmarillion. Další kus historie najdeme v Nedokončených příbězích, Hurinových dětech a Pádu Gondolinu. Pád Gondolinu je rozhodně kratší než třeba Nedokončené příběhy. Pád Gondolinu byla ale poslední kniha, na které pracoval Christopher Tolkien, který se staral o odkaz svého otce. Takže je to vlastně poslední kniha ze Středozemě vůbec. Samozřejmě máte na konci seznam jmen, abyste se v tom vůbec orientovali. Je to smutné, ale jako všechno Tolkiena, perfektní čtení. Ze Středozemě do naší země, konkrétně do 14. a 15. století, kdy řádil Jan Žižka. Je to 800 strán, ale spoustu těch posledních tvoří už jenom rejstříky, odkazy na literaturu nebo obrazová dokumentace. Pokud by se o někom dalo s nadsázkou říci, že je rockstar českých historiků, byl by to Petr Čornej. Žižka je jeho veledílo, které na 800 stránkách přináší plastický portrét tohoto vojevůdce, udatného Čecha, co se postavil cizákům, statečného nositele praporu Jana Husa, nebo bandity, co pálil kostely. Mimochodem autor velkých dějin koruny české, to určitě znáte. Inu, od každého trochu. A je rozhodně zajímavé si přečíst tuto masivní, detailní, ale rozhodně ne akademicky nudnou knihu. Na závěr a na aktuální téma zařazujeme knihy pojednávající o problémech, které mohou mít děti a dospívající na sociálních sítích. Kdo chytá v síti? Doplňující filmový dokument v síti jsem v ruce ještě neměl. Dítě v síti řeší podobný problém. Problém, před kterým bychom opravdu neměli zavírat oči. Kovy, Šebek, Eva Farná. Digitální džungle, no jasně. Co mobil dal a vzal? Dítě v síti je spíše pro rodiče a učitele. Tak to bylo mých pár knižních tipů.
Některé jsou k dostání jiné jako papírové, jiné jako e-knihy, nebo dokonce jako audioknihy. To všechno Alza umí. A protože je nyní spousta dětí, které musí být zavřené doma, připravili pro vás speciální slevu na dětské e-knihy a učebnice. Tak mrkněte. No to je vše. Lidé, čtěte.